Dobré ráno. Here we go. IVF číslo 2. My jsme na cestě na kliniku. Je na sněžinu, jak můžete vidět. A začalo to včera tát. A je z toho totální ledovka. A my jsme kousek od kliniky, asi 100 metrů. A hrozně to klouže. Tak já se snažím si nezlomit nohu. Ale už tam skoro jsme. Tak jdeme začít proces. Dneska máme konzultaci před cyklem a za 2 dny bych měla začít. Pardon, Max se tady brusí. Tak dobré ráno. Jsme zpátky na místě činu. Je pondělí. Já jsem doufala, že začnu menstruovat v pátek, jak jsem měla, a normálně funguju úplně snad na minutu. Samozřejmě tentokrát ne. Takže jsem začala menstruovat až v sobotu večer, což bylo pozdě, takže to se počítá jako den 0. A včera jsem byla na kliniku, teda první den cyklu, a dneska si jdu pro všechny ty léky, injekce a tak. Doufám, že mi první dávku už dají tam, protože se to fakt hrozně bojím těch injekcí, takže bych měla o 1 den míň, ale jestli ne, tak se nedá nic dělat. Pak rovnou běžím do práce. Mark mi vezme všechny ty léky domů, protože, co si pamatuju z minulého roku, většina jich měla být v lednici. Nakonec to vyšlo krásně, jsem objednaná na 9. Původně měli termín jenom na 11:30. A samozřejmě, jak je to jenom prostě 24 hodin předem, tak je to trošku problematický s prací. Ale nakonec mi volala paní zpátky, že našla termín na 9, nebo že někdo zrušil termín. Takže to vyšlo krásně. Tak první injekci mám za sebou, stimulační protokol mám taky a dneska teda už nic nemusím, nebo akorát musím brát tabletky 3krát denně, ale to jsem minule teda nemusela, ale minule jsem neměla úplně nejlepší odezvu na tu stimulaci, takže jsme to trošku pozměnili tentokrát, nebo paní doktorka to trošku pozměnila. Tak snad z toho budou lepší výsledky. Dobré ráno, tak dneska už je 3. den mýho cyklu. A já jsem teda včera vám ty léky nemohla ukázat, jak jsem zmiňovala, jsem šla rovnou do práce a mám dlouhý šichty, takže jsem končila až 10 hodin večer. Za prvý by bylo naprosto strašný světlo potom a nehodila to, jsem byla úplně hrozně unavená, takže jsem se rozhodla vám to ukázat teďka. Chci vám teda ukázat, co při tady tom druhém IVF jsem dostala předepsáno. Takže jsem si včera ty všechny léky vyzvedla rovnou v lékárně, která je součástí mojí kliniky. Jak jsem zmiňovala, tak chodím do pronatalu a do sanatoria, takže ta lékárna je tam. Já nevím, jestli to mají takhle jako všechny ty kliniky, ale já jsem nikdy v žádný jiný nebyla, takže netuším. Ale dostala jsem teda předepsaný, tentokrát se to jmenuje Pergoveris. Minulý rok jsem měla Gonal F, ale teda tam ta odezva potom po té první stimulaci nebyla úplně skvělá. Takže jsme vlastně, jestli to chápu správně, tak tady to je stejný hormon, plus k tomu mám ještě něco dalšího. Chtěla jsem tam teda ukázat, pokud na tohle kouká někdo, kdo na IVF nebyl, tak jsou to takhle předplněná pera. Musí teda být v ledničce, ten Gonal F byl taky v lednici teda, takže to je úplně stejný. Ale jsou takhle předplněný, takhle tam vlastně, pardon, takhle je předplněný pero, takhle našroubujete tu jehlu, z toho sundáte tu krytku, tady si nastavíte, kolik těch jednotek máte předepsaných, já mám teda 300, píchnete si to, zase to
zase na to dáte tu krytku, odšroubujete a dáte do takové disposal krabičky. V tom peru mám ještě jednu dávku na zítra. A jinak teda mám na další 3 dny a pak ještě na ten poslední den. Tam mi zbyde půlka dávky, kterou vezmu teda sebou na kliniku v pondělí. A uvidíme, jak to bude vypadat. K tomu jsem teda ještě dostala tentokrát tabletky, předepsaný beru 3krát denně Letrozol. Minulý rok jsem teda ještě měla druhý injekce, pak vlastně od toho, jestli se nemýlím, od toho 4. dne, ale mám teda jinou, je to, jestli jsem to pochopila správně, k tomu, abych nezačala ovulovat. Tak tento rok to mám teda Ganirelix a je to vlastně takhle už předplněná taková stříkačka. To za mě je teda mnohem horší. Ty předplněný pera mi přijdou teda lepší, méně, nebo jako... A musím říct, že ty injekce nějak extrémně nebolejí teda, ale spíš já to mám prostě v hlavě jako blbě nastavený a že si je hrozně bojím píchnout, ale nějak extra to nebolí, ale tady ty teda trošku a jdou cítit o něco víc ty normální injekce než to předplněný pero. Musíte mi odpustit, pokud řeknu něco špatně nebo se pletu. Je fakt, je možný, že že jsem to nepochopila třeba, a nebo že jsem to pochopila špatně a tak, takže mi to ještě tak odpuste. Neotehněte mi hlavu. Jinak teda na ten zákrok bych měla jít snad koncem příštího týdne. Uvidíme, kam to spadne, jestli teda budeme prodlužovat tu stimulaci. Minulý rok jsme ji prodlužovali 2krát. Myslím, že celý ten protokol jsem měla asi 13 dní dlouhý. Uvidíme teda, jestli tenhle rok ty vaječníky na to budou reagovat lépe, nebo stejně, nebo hůř, snad ne hůř teda, protože minulý rok to fakt nebyl žádný zázrak. A na začátku února nějak, tak by mě měl vycházet embryo transfer, pokud teda na rozdíl od minulého roku budeme mít co transferovat. Jako jsem pozitivně naladěna, ale samozřejmě jsem z toho dost nervózní. Vlastně asi spousta lidí si myslí, kteří si tím neprošli, že IVF je hrozně jednoduchá a rychlá záležitost. Já jsem si to teda taky myslela. Vůbec mě nenapadlo, jaká zátěž na psychiku to bude. Po fyzické stránce mi to zase taková jakoby zátěž nepřišla. Vlastně když to teda selhalo minulý rok, tak jsem to, jakoby, bylo to náročný, řekněme. Takže tenhle rok se snažím být mnohem obezřetnější a prostě být jakoby pozitivní, ale zároveň nebýt tak pozitivní, abych začala vybírat jména. Nebo kočárek, nebo takovýho prostě. Což jakoby já se možná jakoby i stydím přiznat. K tomu já jsem minulý rok, přestože jsem si to totálně zakazovala, trošku sklouzla. A prostě jsem samozřejmě nad tím uvažovala, člověk trošku jakoby sní a pokud jste třeba v rodině snili už hroznou dobu, tak se tomu asi úplně nějakému plánování a trošku víc do detailu nad tím přemýšlet člověk úplně neubrání. Ale takže tenhle rok jedeme trošku obezřetněji, tak jo. Tak já se vám zase ozvu s dalším updatem. Pardon, ještě jsem trošku jak strašidlo, ale jinak co mám za sebou, je to den, kolik? 5. den cyklu. A začala jsem dneska brát i Ganirelix a to je na to, abych nezačala ovulovat. A ta je teda mnohem horší, ale už to mám za sebou. Zvládli jsme to nakonec. Když mi to vždycky trvá hrozně dlouho. Mě se prostě u toho začnou hrozně potit ruce a začne se mi motat hlava a to horší, přestože ty injekce jako samotný vůbec nějak nebolej. Já se jdu převýknout a udělat něco se sebou a běžím do práce. I'm used to give all I have. I'm used to get nothing back. Wherever I go, it's the same. Dobré ráno.
Tak, dneska už je 26. ledna a já mám teda devátý den cyklu. Dneska jdu teda na kontrolu, jdu na ultrazvuk a uvidíme teda, jak ty folikly, si to říkám správně, rostou. Tak, mám to ve 1:45 a samozřejmě jsem měla být dneska v práci. Takže rovnou z kliniky zase poběžím do práce, protože jakoby bych si samozřejmě mohla vzít volno, ale úplně nevím, kdy přesně jdu na ten zákrok. A zároveň jsem byla na začátku ledna taky doma, protože jsem měla v prosinci hroznou chřipku a nemohla jsem z toho zbavit. A samozřejmě nechtěla jsem, nemohla, jako opravdu asi nechcete začínat prostě IVF nemocný, ještě jako s fakt špatnou chřipkou. Takže jsem dostala pár dní doma, abych to prostě doležela, aby se to všechno dolečilo. Takže mi chybí dny v práci. A teď mi bude chybět ještě víc. A na začátku února mi taky budou chybět. Takže se to snažím trošku teďka si napracovat. Což není úplně ideální, ale jinak to prostě nejde. A v práci teda spousta lidí o IVF-ku ví a teda hezky se o mě starají, abych třeba nemusela běhat ven hodně a tak, abych neonemocněla. Tak. Takže, anebo aby toho na mě nebylo moc, takže je to od nich hrozně hezký. No prostě they are looking after me. No, takže to, Mark ještě šel s Akílou ven na hoďku. Já tady ještě trošku pokodím. Mark poslední dobou prostě nechává Akílu si tahat domů klacky. A nebo jí i sám hledá krásný klacky. Nebo jako fakt hezký, sice to vypadá pěkně, že jo, to tady celý rozkouše samozřejmě. Takže jsem udělala včera večer první, co Akíla udělala ráno, se zase zakousla do svých klacků. A zase tady bude. Tak ještě tady rychle poklidím, dám si čaj. Já jsem si dala další kafe a došlo mi mlíko. Nedá se nic dělat. Dneska musíme odevzdat i ceník, já jsem ho zapomněla odevzdat minule. A odevzdáváme ho s tím, že jdeme takovou střední cestou. IVF-ka jsou docela drahá záležitost. Ale nedá se nic dělat. Když to jinak nejde. My to máme ještě mnohem dostupnější tady jako v Čechách a celkově v Evropě. A co jsem koukala ty ceny v Americe a i v Anglii, no tak děkuji pěkně. A to by bylo mnohem horší. Ale i tak je to samozřejmě docela finančně náročný, jako když jako se to jako opakuje. Ještě nemám hotový make-up, dala jsem si zatím polštářky, ale musím zmínit, se mi hrozně zhoršila pleť teďka. A je. Akíla. Jesus. A já. Ježiši, jsi mě neviděla, jak dlouho, asi tak 20 minut. No koment. No a pardon. A zhoršila se mi teda hlavně takhle tady pleť, jak jsem začala ty injekce, což možná bylo injekcema, možná i menstruací, ale nevím. Tak. Akíla, I am full of hair. I literally just cleaned my jumper. That's absolutely job. Nic, tak já to jdu zase uklidit a jdu tady uklidit a ten rozkousený klacek. Tak, už mám po ultrazvuku a vypadá to skvěle, nebo mnohem lépe než minulý rok, takže mám hroznou radost. Mám na každé straně 6 foliklů. Minulý rok jsem měla 8 a vlastně jenom 6 vajíček, z toho jenom 4 embrya, takže snad to tenhle rok bude lepší, ale vypadá to, že se to je na dobré cestě. A na zákrok jdu teda ve čtvrtek. Takže teď jdu do práce, proberu to tam s manažerkou, která je teda moje ségra. A ona s tím počítá, teda jsme byli dohodnutí, že si nebudu brát dovolenou, ale že to vyřešíme takhle v běhu, jakoby ty termíny, kdy já potřebuji uvolnit a tak. Takže to vyřešíme určitě spolu a ve čtvrtek teda na zákrok. Což je super, protože ve čtvrtek mám volno, ve středu mám volno a v pátek si akorát asi vezmu volno.
Tak to byl little bit fail. Jsem panikařila trošku moc. Neměla jsem na to čas, abych panikařila. Tak nakonec jsou první injekce, které mi za celý ty 2 cykly musel Mark aplikovat sám. Takže jsem začala trošku hysterčit. Ale mám to za sebou. Jenom s 6minutovým zpožděním. To poslední s 6minutovým zpožděním. Ale jako všechny se mají aplikovat v 8, tak asi počítaj s tím, že to třeba je po pár minut později. Ale radši tam napíšu. Dobré ráno. Tak, zase nám začalo sněžit. Ale je asi 7 hodin. Mám na 7:30 být na klinice, na ten zákrok a mám hlad. Nedá se nic dělat. Snad to bude rychle za mnou. Protože nebudu kecat. Docela jsem nervózní. Tak je to za mnou. Mám 9 vajíček a ještě jedno to možná dá. Jedno nebylo dobrý. 15 foliklů, no, ale dostali jsme teda z toho minimálně 9 vajíček. Plus ještě jedno to možná dá. Takže výsledky mnohem lepší než minulý rok. Minulý rok jsem měla vlastně jenom 6. Takže je to fajn. Je mi dobře, pustil mě relativně rychle. Přišlo mi, že jsem se zbudila hrozně rychle. A trošku to, no. Trošku jsem slabá, ale jinak dobrý. Nic, tu si pro hranolky z mekáče. What do you think about McDonald's fries, Levi? He thinks it's bullshit. McDonald's? Yes. Dobré ráno, takže dneska je úterý a já mám teda na dnešek naplánovaný transfer. Já jsem byla celý víkend a včerejšek v práci, takže jsem vám nemohla říct moc update, ale v sobotu nám vlastně volali, takže jsme měli původně 9 vajíček, prý moc hezkých, moc pěkných. A teda měli jsme 9 oplozených vajíček, z toho teda 7 embryí. 2 se nějak nepodařily, v pohodě, klasika, už známe tady ten proces. A z těch 7 embryí včera volali, že 5 jich vypadá hezky, ale 2 se přestaly vyvíjet. Takže máme ještě k dnešku 5. Samozřejmě ze včerejška na dnešek byla docela jakoby ta kritická noc, nebo jak to říct, kdy vlastně ty embrye jakoby musí develop the blastocyst, nebo si prostě vytvořit tu blastocystu. No, takže dneska mám transfer. A snad to všechno dopadne dobře, snad žádný embryo neodpadlo přes noc a i kdyby ano, tak snad jich tam je dostatek. Aky. Dobré odpoledne, tak trošku malý update teda, takže dneska je 17. den cyklu a byla jsem dnes tedy na čerstvém embryotransferu, takže budeme doufat a držet mu palečky, aby to vyšlo. Jinak máme teda ještě další 4 embrya, které vypadají v pohodě teda, ale není to žádná jakoby extra sláva. Nebo aspoň takhle jsem to pochopila, takže budeme ještě do zítra sledovat a uvidíme, jak to vypadá. Pokud budou vypadat hezky nebo aspoň nějaký, tak bychom je zmrazili na další eventuální pokus. Ale budeme doufat, že to nebude potřeba, protože to tady to embryko zvládne.
Dobré ráno. Tak dneska už je pár dní po transferu. Já jsem teda nic nenatáčela, protože jsem dostala hroznou migrénu. Což je relativně normální, ale fakt mi vůbec nebylo z toho dobře. Takže jsem nic nenatáčela, ale teda jako update. Takže jsme transferovali, jak jsem říkala, hezký embryo teda jedno a další 4 jsme čekali do dalšího dne, na zmražení, jak to bude vypadat. A jedno teda se začalo, nebo přestalo vyvíjet a další 3 jsme zmrazili. Takže z tohohle cyklu máme ještě další 3 šance. Takže už teďka není vlastně moc co natáčet a jestli to bude pozitivní, tak to určitě nebudu hnedka říkat a jestli to bude negativní, nebo budu chviličku potřebovat se s tím vyrovnat. Takže já se tady s váma rozloučím. Mějte se krásně a snad se zase uvidíme u dalšího videa. Ahoj.